Takže čau, já jsem Peťa a hledám holku. Jsem úplně sám, jo, dones mi prosím, jsem smatnej. Prosím, hledám holku. Jednou jsme nastoupili do autobusu a já jsem se strašně divil, jak je hezká. Jo, byla hezká. Měla žlutý vlasy, žlutou čepici a já za chvíli budu mít žlutý. Zlatou tigrovanou čepici. No, tak ne, ale já hledám holku, prosím. Prosím, najděte mi. Milovala se Miroslava Fischerová. Miluju te. I love you. Takhle na kamerku, ano. Ano, já nejsem gay, nemyslete si. Musí mi někdo psát. Ok, no, já všechny miluju. Takže, jo, říkala jsem, že je z Liberce, z Českých Budějovicích, ano, chodí se mnou do školy, do 4. A. No, tady je Vanessa se mnou, fakt, taky nevidíte, no, ale prostě Miroslava Fischerová, žlutá hlava, ne žlutá hlava, žlutý vlasy, oblečení měla a nasvěděla tigra. Čepici tady vidíte na selfie. No a tohle bylo všechno. Poroučím se s váma a miluju tu holku.